Karpáse má rád, nikoho nemá rád. Když byl malý, tak se bavil tím, že věšel kočky a pořbíval je. A dělal to slavnostně, měl na sobě prostěradlo, mával kadidelnici a zpíval. Fiodore Pavloviče. Spíl! Mlč! Fiodore Pavloviče. Mlč! Fiodore Pavloviče. Uvažujte raději o tom, co bych měl dělat, kdybych se dostal do zajetí k učitelům křesťanského pokolení. A kdyby po mně chtěli, abych proklel jméno Boží. Huh? Myslím, že bych měl právo zachovat se podle svého rozumu, ne? To není žádný hřích. Časem bych mohl svoji zbavělost vykoupit dobrými skutky, že? Ale pojď sem. Pojď sem. Ten pitomec to říká všechno kvůli tobě. Chce, abys ho pochválil, tak ho pochválil, pane. No, pochválil. No. Tenhle lokaj si usmyslel, že si mě bude vážit. No. Ivane, já tě mám stejně rád jako Aljošu. Dexeč koňáček? Čili jste přebral. Ovšem, jestliže ve chvíli, kdy ho zradím, mě Bůh zavrhne, přestanu být vlastně křesťanem a nebudu tedy svým učitelům už lhát, protože od Boha budu propuštěn. A z jednoho vola dvojí kůži nestáhneš. Ivane, řekni mi, je Bůh nebo není Bůh? Bůh není. Aljošo, je Bůh? Není. Bůh je. Ivane, co nesmrtelnost? Taková má nesmrtelnost. Nesmrtelnost je. Není. No vůbec žádná? Vůbec žádná. Vůbec nic? No prostě nic, nic, nic. Aljošo. Je nesmrtelnost. Je? I Bůh je nesmrtelnost. Bůh je nesmrtelnost. Nesmrtelnost je v Bohu. Pravdu má pravděpodobně Ivan, když si jen člověk pomyslí, co se za ta tisíciletí vyplýtvalo sil na tuhle marnou víru. Ivane, já teď se tě ptám a řekni mi upřímně a naposledy se tě ptám, je Bůh nebo není Bůh? Upřímně a naposledy vám říkám, že Bůh není. A kdo se to tedy člověku posmívá? Pravděpodobně ďábel.